vítejte na 46. ročníku dětského filmového a televizního festivalu Oty Hoffmana v Ostrově. První den se podíváme na slavnostní zahájení, pohádku Tři bratři, pokračování úspěšného filmu Gimplu a hudební představení Adama Mišíka a Dády Patrasové. Festival byl zahájen hned na dvakrát. Poprvé oficiálně ohňostrojem a podruhé slavnostně v hlavním sále. Po zahájení se promítala pohádka Tři bratři, která vypráví o bratrech, kteří se vydávají do světa hledat si nevěsty. Při svém putování vstupují do známých pohádek jako Šípková růženka, 12 měsíčků a Karkulka. Na jaký zážitek z natáčení vzpomínáte nejraději? Jsem točil záběr, jak jedu na jelenovi, a ten jelen byl, nebyl to pravý jelen samozřejmě, byl to něco jako houpací koník. A oni ho táhli na kolejích, já jsem na něj seděl a měl jsem dělat, že se houpu. A svěrák na mě jako, že to je málo, ať se houpu víc. Tak jsem se houpal víc, houpal jsem víc, až jsem přepadl přes toho jelena a jelen spadnul na mě. Snímek Vejška navazuje na film Gimpl. Hrdinové filmu o pár let zestárli. Hlavní postavě spojuje ilegální sprejování. Jednou jsou dopadeni policií. Akční komedie pro náctileté publikum soutěží v hlavní sekci. Jo, ten štáb byl právě docela jako jiný. Celkově to jádro toho štábu teda zůstalo stejný, ale proměnili se herce, jak jsem říkal, bylo tam míň takových jako herců mojí generace, takže jsem říkal, té legrace už tam nebylo tolik, no, už to byla větší dřina. Ale celkově ten film myslím, že je trošku kvalitnější a zajímavější. Vy jste mi nabalovali rozporcovanou krávu. Dáda Patrasová dnes vystupovala s pořadem Barevný svět. Pro velký zájem bylo vystoupení přemístěno do hlavního divadelního sálu. Co vás baví na vystupování pro děti? Úplně všechno. Je pro vás těžké vystupovat s dětmi? Ne, naopak, pro mě je těžké vystupovat s dospělými. Kde berete inspiraci k těm vystoupením? Vždycky to vychází z dětí, co děti zajímá, co je baví, a podle toho potom se snažím něco vymyslet. Líbilo se ti vystoupení Dády? Jo. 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 Líbilo. A co se ti líbilo nejvíc? Tancování. Dáda. Dáda. Pančovat. Taky tancování. Účastníkům festivalu zaspíval 17-letý Adam Mišík, zpěvák, kytarista a herec. Můžu psát písničky, jednoduše dělat to, co mě baví, to asi to nejvíc, co mě na tom baví. Tak já mám rád celkově jako hudbu z 60. let a hodně i kapel, které tady vznikaly. A Blue Effect byla určitě jedna z nich, která mě třeba inspirovala k něčemu. Jaké to bylo vyrůstat vedle slavného hudebníka? Úplně jako vedle každého táty. Nějak, jako se to, nějak, já jsem to nevěděl, třeba do 7 let mi to nedošlo ani. Máte nějaké rituály před vystoupením? Tak se rozespívám vždycky. Řeknu si třeba, Adame, bude to dobrý určitě, neboj se, nebo něco takového. Ani jinak ne, nejsem nějaký rituální úplně člověk. I zítra vás budeme informovat o průběhu festivalu. Můžete se těšit například na film Fair Play či na divadelní představení z Pejbla a Hurvínka.